Porque não que esse tipo de coisa não é para o Flamengo. O Neto está a ser de Ale mluví do mikrofonu. Chcela poděkovat hlavně Ezra a Marquarez, který nás vytáhli z největšího průšvihu letošní sezóny. Chcela poděkovat všem, co za nás běhali. A hlavně našim ženám a přítelkyním a všem, kdo nám fandí. Díky. My děkujeme za krásnou děkovačku. Teď už poprosím špičku kámo. Ano, takže moc krásnické lidi, abyste si stoupili tady před nás. Budete mít hromadu fotek, konfety bohužel nejsou, zde byl ústav něco do toho videa, aby si tam stoupil taky, jak máš fotečku na památku. Tento chvilku napotíme, všechno naranžujeme, potom všechno se navzájem. Ještě než všichni začneme slavit, chtěl bych vás poprosit, jestli mě ještě vnímáte, nekoukejte nám tady šampaňský, ale tady já už je elektronický, tak aby jsme se pro nás toho pátky užili. A myslím si, že už můžeme začít slavit. Určitě, určitě všichni ženy, určitě je dost.